30 lety zalétán byl v dubnu roku 1969. Vyrobeno bylo přes 1000 kusů turboletů. Tak se podívejte, no skutečně, pár kroků a turbolet je ve vzduchu. Zatažené podvozky, tak je čas na pár technických údajů. Model je zmenšen v měřítku 1:6 proti skutečnému turboletu. Rozpětí 3255 mm, délka 2420 mm, plocha téměř 150 decimetrů čtvereční. Celkem teď vidíte ve vzduchu 11 102 gramy. Tolik počíní hmotnost déle 410, která v neuvěřitelném stabilním průletu, nízkém průletu 19 Ah, je to tak? Mirečku, počkej na mě. Se o zmenšenou verzi úspěšné 4-metrové sagety vyráběnou firmy Reichard Model Sport. Model je vhodný jak do termického létání. Sebou, ale tady je křídlo před horním křídlem. Celý model poprvé letěl, pardon, model, jeho předloha poprvé letěla v roce 1932. Podrovnání, výdrž a téměř na 3 body. Nádherné vystoupení. Grob 109 a Dominik Duljančík. Model má rozpětí 4150 mm, váží 8,5 kg a krásný start. Model je postaven z plastických materiálů, tedy falzy a překližky. Opět má tu dvoukolovou přídovou nohu. Jura se smyslem toho hubovcově vlastní tady píše letové vlastnosti jsou ještě přijatelné, čili asi to nebude úplně nejvhodnější model, nebude jít byl v tomto uspořádání. Skoda Kauba SL6 je zmenšena
proti předloze, jestli to 1,9, čili vlastně je to téměř poloviční pár rozpětí, 4,5 metrů, motor Axi 5330 na 20, stroj na tu velikost poměrně malý, Powerion, tedy lithium-ionové akumulátory, vyspořádání 8S či 8 sériově, a to všem 4 gram vedle sebe, či 8S, 4P. Letová váha modelu Skoda Kauba SL6, který teď tady důstojně, velebně kočíruje Juraj Tinka, je 11,5 kg. Na elektromotoru Axi je instalována vrtule Sedláček, Jana Sedláčka Jastrom, směrem 25 na 18, který je 25 palců zoufání. Prosím, 28 Jana Berka, 28 Jana Berka, to je prozitivá. Motorové kůzáky, nevýmpení, tady by skutečně předůkem výkonu, takže ten vzhled pogloubný byl zcela paketový. To jsou další speciální úpravy. Kasem, Lipolek, 3200 mAh. Vypadlo okruhně 120 mm. Christian Hoffmana, to je ovšem v kamufláži německé, přece jen je nejbližší velký na minimálce. Zůstává komentátor letenský Kůra. Dokonale Christian Hoffman, aviátor jeden. Taková možnost vykutnat elektronické vybavení modelu Jadmoza, které vám předvede trošku nebo. Robotická cesta je otevřu ho a že tam se vzpomínám, že to je C2 Beaver. Dva modely zase produkce středočeské společnosti HVP model. Model rozpětí 2800 mm. Poháněné nebo motory Roto. 7 těch ser, 2 na vyškovku, 1 na směrovku, 2 na křidelka a 2 na klapky. Elektromotor Bicroton 2500 W. Ještě jeden metr pro velký úspěch. Počkej na hostyně, tady na hostyně. Já si dám. Marcel Hladíka, Luděk Mrkvice a jejich Bývři.